Vítejte v Raduni, v obci s nádherným zámkem a krásnou zámeckou zahradou. Momentálně jsme na okraji obce, na ulici Sluneční, kde se nachází parcela o velikosti 1071 metrů čtverečních. Nová slepá ulice vznikla teprve před pár lety a většina domů je již postavena. Parcela je určená k výstavbě rodinného domu, podobné těm, které tady již stojí. Napojit se můžete na všechny sítě, které jsou již připravené na hranici pozemku. Ten je rovinatý, obdélníkového tvaru, o hranách 20 na 53 metrů s jihovýchodní orientací. Pokud se vám pozemek líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.